Já jsem nesmírně hrdý na to, že je nás tady dneska tolik a z tolika různých stran a koutů a názorů. Jsem strašně hrdý na to, kolik nás tady dneska je. Protože tohle město si s nacismem užilo své. To je taky důvod, proč současní neonacisté se stahují znova a znova do Brna, protože vidí, že to má obrovskou symbolickou hodnotu. A o to větší hodnotu má to, že se nám dneska, doufejme, podařilo poprvé touto občanskou a otevřenou cestou zvrátit jejich záměr